Tak Loch Ness, já už jsem tam byl v roce 2017 a je to za prvý úchvatný jezero, který je tak neskutečně tmavý a studený, že jsem si říkal, že to musím zkusit. Ale neskusil jsem vlastně celou délku, plaval jsem jenom dva úseky hodinový. A vím, jak to bylo náročné, že ta voda je ledová, 12 stupňů pouze, je tmavá, je prostě černá, jak inkoust. A to jsem si řekl, že bych to chtěl jednou jakoby zvládnout. Takže to jsem se rozhodl, že to jednou zkusím. A teď nastal ten čas. Jezero měří 38 km a je tam nejlepší čas, který je 9 hodin 11 minut. My jsme šli se štafetou přes 10 hodin tenkrát. Já jsem si řekl, že to chci zkusit na ten světový rekord, což je vždycky moje výzva. A tak se budu snažit po 9 hodin. Budu mít menší tým, jako složení bude manželka, bude tam doprovod, který mě bude krmit a bude tam kameraman z České televize, který bude vlastně natáčet dokument o tady ty přeplavbě. To krmení probíhá teleskopickou tyčí, to se ptá každý. Vždycky i na letištích se nás ptali, k čemu to je. Jsme si vozili takový oštěpy, že? A to se podává vlastně nakonec, je to 5metrová tyč, která se vysune, aby z lodí dosáhly až ke mně a já vždycky v daný okamžik se otočím na záda, vezmu kelímek nebo flašku, vypiju potřebný pití a plavu dál. Tak trénovat na to budu vlastně hlavně tak, že sbírám kilometry v bazénu, což je nějaká objemová zátěž. A potom hlavně otužování vlastně na přehradě, kdy voda ještě teď v dubnu je studená a je potřeba tam naplavat a strávit co nejvíc času. To se nedá ani bojovat proti strachu, musíš to přijmout jako fakt, že tam možná něco je a udělat si z toho nepřítele kamaráda, tak já si z té Nessy udělám kamarádku a poplavíme spolu.